Čus, zdravím vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na německý středně těžký tank E50M. Je to tedy desítkový týr na německé linii středních tanků. Když bychom to měli tak srovnat, teda, nebo spíš určit tuto linii, tak jedná se teda o linii těžších středních tanků, nejenom teda co se týče nevím, jestli hmotnosti. Tady máme, kolik máme tady hmotnost Leoparda? 40, 60, no. Takže ano, nejenom co se týče hmotnosti, ale také pancéřování. Na tuhle linii jsem se tady vydal, když ještě teda nebyla linie na Leoparda, na kterého nepojedu. A stejně bych jel teda na to E50M-ko, hned si vysvětlíme proč. Napřed bych teda něco řekl těm minulým strojům, protože jsem na ně nedělal žádný takovýhle takovéhle doporučení nebo video prostě. Panther 2, já si myslím, že jsem všechno říkal v německém technologickém stromu, ale já si myslím, že opakování je matka moudrosti. Panther 2 disponuje nádherným 80mm laufem, který prostě na tom 8. týru je dostačující, jelikož disponuje vysokou rychlostí střelby a docela slušným damagem. Ten Panther 2 opravdu dokázal překvapit, kromě té deprese dělá náklonu dolů samozřejmě. Je to dosti luxusní vozítko, ta rychlost je opravdu nádherná, Panther 2 jako nemá problém prostě s těma 8. tankama. Nejenom kvůli tomu, že dřív býval teda devítkový týr, ale teďka teda Panther 2 opravdu exceluje, co se týče teda osmičkových týrů. Jako já si myslím, že ten stroj byl úplně úžasný a nebyl s ním žádný problém. E50M-ko to je monstrózní stroj. Takový krásný překvapení, co jsem zažil u E50M-ka. Já jsem teda metka moc nehraju, protože prostě to není můj styl hraní. A jelikož ty německý metka nejsou zas takový metka, jsou to spíš středně těžký tanky, tak to E50M-ko mě hrozně sedlo. Nejenom, že teda disponuje 105mm dělem, jo, který prostě proměrná dýmí 400, penetrace 220, přesnost 0,32. To je něco nádherného, jako je to opancířovaný jako svině, prostě dingá to, je to opravdu těžký nepřítel, samozřejmě zase náklon dolů je prostě jeho nevýhodou, ale vesměs je to úplně luxusní stroj, jako ta pohyblivost, tam prostě to úplně, když opravdu víte, co s tím strojem máte dělat, že prostě nejste typickým metkom a je to prostě tank na odstřelování, tak prostě vy si nastříte za to bytu 5000 damage, ani nemusíte mrknout, jako, protože to je fakt super stroj. Problém je spíš v tom, že v základu hrajete s tím 180, což není zrovna dvakrát výhodný na devátém týru. Přece když potkáte desítku, tak si nezahrajete, když devítku, no tak nejspíš v téhle době už asi goldy. No a když potkáte osmičku, tak jste šťastní, no. Ale bohužel, prostě vy musíte na expit 24 000 na věž, potom 60 na dělo, a pokud nemáte torzní tyče nebo vylepšení nějakého podvozku, jakékoliv naší vylepšení podvozku, tak ještě 24 000 na pásy, což je pro vás prostě, to je zabijárna, kolikže to je nějakých 120, možná 130, já nevím, teďka to nebudu počítat, jo, je to strašně moc expu, ale až vyzkoumáte tu 105, tak je to úplně boží stroj. Ještě bych teda mohl říct, tady tuhle dlouhou 880 si neskoumejte, teda nevím, jako nebudu vám v tom nějak bránit, ale říkám vám, jestli chcete být opravdu extra výkonní, tak si kupte tu 105, což je úplně boží dělo. No a potom se dostanete na E50M. Co se týče vzhledu, tak vypadají skoro stejně. Opravdu tady, když se na to tak podíváte, tak tady vlastně u E50 je ta výš, jako kdyby z Panthera 2 ještě víc opancéřovaná, a u E50MK je ta věž protáhlá teda dozadu. Bohužel teda nevýhodou tohoto stroje, co asi tak jako jedinou bych řekl, je, no jsou vlastně dvě. Deprese dělá teda náklon dolů a potom opravdu strašně líný otáčení věže. Ta věž se otáčí strašlivě pomalé, což vás teda odsuzuje k odstřelování, což já se tomu vůbec nebráním, protože to si myslím, že je pro tenhle stroj nejlepší způsob, jak prostě si nahrát damage. Sami uvidíte, všechno si ukážeme, všechno si řekneme.
ale napřed jsme chtěli říct teda, že vypadají stejně i docela na papíře. Takže 120 mm zepředu, to se nemění ani na jednou stanku, prostě 120 mm to tam je. Potom postup teda je o 400 HPček, že vám přidají, hmotnost teda taky zvýší se o, dá se říct, jenom 2 tuny, což není zrovna dvakrát moc, výkon motoru se zvýší o 500 koní, no, o 450, což si myslím, že je taky opravdu luxusní. Potom teda se změní pancíř věže o 60 mm, o 65 mm, což je opravdu hodně, ale co se týče této doby, tak bohužel desítkové tanky nemají problém vás propárat do turetu, takže pokud teda opravdu se chcete přestřelovat jenom tím, že budete vylížat věží, tak prostě rychle se musíte hejbat, aby vás do té věže nedokázali trefit, nebo pokud trefí, tak aby dingli, jo. Jde to se vyhnout těm střelám, no v uvozovkách se jde vyhnout těm střelám tím, že vlastně budete využívat tu svou obrovskou mobilitu, co máte. Když si srovnáme ty dvě děla, co se týče teda E50 a E50M, tak rychlost střelby nám zůstane, dá se říct, téměř stejná, trošičku se zrychlíme, ale to není zase tak důležité, spíše důležité je ta průbojnost. U E50 je vlastně goldová munice, jsou podkaliberní, myslím si to, nebo jsou to možná hity, to teďka bych vám možná kecal, počkat, co to je. Jo, jsou to podkaliberní. U E50 jsou goldová munice, podkaliberní munice, to zní blbě, ale to nevadí zas tak. A u E50M vlastně základní munice jsou ty podkaliberní, co se teda týče všech desítkových medek, tak základní municí je podkaliberní náboj. Je to z toho důvodu, že prostě AP náboj by měl taky průbojnost 220, což je na 10. týru málo. Tudíž se dává jako základní náboj podkaliberní munice a jakožto goldová munice se používá heat, tedy průpalná munice. Heat teda má penetraci zvýšenou o 600 mm, což, pardon, omlouvám se, 60 mm, což teda penetrace 330 na desítkovým týru medek je docela hodně. Možná, že už je čas si to srovnat s těmi desítkovými děly na jinačích desítkových metkách. Takže vezmeme to, nevím, my si budeme srovnávat všechno. Můžeme, no tak Čína zrovna ta není zrovna tak nejlepší, tak baťáci jsou docela rozšíření, tak bychom to mohli srovnat s baťákem. Pak teda rozhodně Patton, ten taky často jezdí. Má taky 105 a rozhodně samozřejmě T62Ačko. Tak. Tady si to nějak, jak si to uspořádáme, aby nám to dávalo hlavu a patu. No, nevím, jestli to bude dávat, tak to dáme nějak takhle vedle sebe. Tak. Máme tady teda statistiky 4 děl, 4 desítkových děl na desítkových metkách. Takže co se týče rychlosti střelby, tak když se na to podíváme, tak nejpomalejší je teda na baťákovi, je to z důvodu toho vlastně, že má teda zásobník, ale zase je vysoce agresivní tím, že vlastně on přijede a může vystřelit těch 5 ran do vás, což prostě je pro vás strašný, protože vám teoreticky může dát 2000 damage, což fuj, to je hrozně nepříjemný. Disponuje prostě obrovským impulzivním damagem, což prostě si myslím, že každý v životě pozná. Co se týče ostatních děl, tak T62čko samozřejmě všichni víme, nejrychlejší desítkové dělo, teda nejrychlejší dělo na desítkových metkách. 9-9, což je teda opravdu nádhera. To se nám blíží 5 sekundám nabíjení, což je prostě opravdu bombastický. Ale je to vykoupený teda průměrným damagem 320, což není zas tak špatný. Jako penetrace 264, to se drží dost vysoko. Co se týče teda, když se na to tak dívám, tak té hit munice, té goldové munice, tak vlastně všechny ty desítkové děla mají penetraci 330 mm. Teda co jsme si tady ukázali, nevím, jak je to EVčko, to nemá 330, protože to používá heše,
A 121, ta nevím, tam jsou nějaký ty čínský goldy, to ale teďka myslím, že nejdůležitý, těch moc nejezdí. Ty nás nezajímají teďka. Co se týče přesnosti, tak se na to podívejte a už určitě vám přijde, mě to vám to musí padnout do oka, že prostě to německý dělo je teda nejpřesnější. Což je úplně bombastický. 0,3 je opravdu přesnost hodná prostě německého děla, což v téhle hře je hrozně příjemný. Takže vlastně dalo by se říct, že máme opancířovaný tank s vysokou mobilitou a s ultra přesným dělem. Jo? Tady myslím, že tady takhle ty tři hlavní rysy bychom u E50M mohli vyjmenovat. A když si to vezmeme ještě s tím časem nabíjení těch 9,99, myslím, nebo kolik, že to nabíjí, to se podíváme potom v závěrečné bitvě. Je to teda pod 10 sekund, jo, takže prostě 0,3 přesnost, to je opravdu nádhera. Tam vlastně nastává i menší problém, že kam míříte, tam to lítá, takže nemáte jako kdyby šanci, kdybyste chtěli, jako aby vám to trošku jako zahlo, tak ono vám to nezahne, protože opravdu to letí tam, kam míříte. Čas zaměření 2,1, to je takový průměrný, tady vidím, že ty 2 sekundy je to tak u všech děl. To si myslím, že tady takhle bohatě stačilo na srovnání tedy s desítkovými tanky, respektive s jejich děly. Co dál? Já si myslím, že teda tady jsme všechno řekli. Tak, jak hrát s tímhle strojem? Tak já si myslím, že už jsem to trošku nakousl, možná jsem to už vlastně řekl jako kdyby celé. Tenhle stroj, jedná se tedy o odstřelovače z mého pohledu teda samozřejmě. Mám už odehraných 17 000 bitev a myslím si, že vím, co s E50M se dá hrát. Samozřejmě pokud jde do tuhého, není problém. Konfliktní boj, tam máte spíš problém, že vlastně když pojedete proti desítce, tak ona vás většinou propáře, pokud nebudete mít štěstí, trošku se nenauhlujete, nebo prostě nebudete koukat jenom tou věží, nebo vás nedingne do spodku, což se opravdu často stává, protože vy opravdu hodně držíte. Ten pancíř je opravdu houževnatý, jako to sem tam prostě dokážete dingnout a je opravdu nádherný věci. A i goldy, třeba když jste hodně natočení, tak dingnete. A je to teda spíš na odstřelování. Já doporučuji, pokud si chcete zahrát opravdu nejlepší skóre, nebo pokud chcete nejvíc využít toho potenciálu, který vám tento stroj nabíjí, tak 100% budete odstřelovat, protože ten stroj je rozený sniper a opravdu mu to jde. Vy vlastně stojíte vzadu, nikdo vás nevidí a dáváte prostě hity za 400 každých 10 sekund, což si myslím, že je opravdu nádhera. Co se týče nějakých opancířovanějších cílů, tak prostě nabíjete hita, máte 330 mm průbojnost. S tou kombinací 0,3 na 100 metrů je opravdu nemožné netrefit s tímhle dělem. S tímhle dělem, když netrefíte, tak buď střílíte teda za jízdy, anebo prostě se stala nějaká fatální chyba, protože tohle dělo vždycky trefí a na to, abyste netrefili, musíte být opravdoví experti, protože když fakt dobře míříte, tak není problém jako. Rychlost těch střel je opravdu taky pěkná, takže jako tam není problém ani s předsazováním, nemusíte to nějak hrozně drtit. Ale tou zásadní nevýhodou, co se týče metka, když bychom to teda chtěli říct, že to je opravdu metko, tak je teda otáčení té věže. Se na to podíváme, tak máme rychlost otáčení 30 stupňů za sekundu. A když bychom se třeba podívali na T62, tak to má kolik? To má 48, takže tady vidíme zásadní nedostatek u... No, kde seš, Petne? Tady. Petn má 40. A ještě teda se můžeme podívat na toho baťáka. Ten má ale nedělo, věš, ten má taky 38. Nebo či ne, taky. Tohle má 30. No, prostě ta rotace té věže je opravdu nevýhodou tohohle stroje, ale je to prostě vykoupený tím obrovským, to obrovskou přesností, co vám to nabízí, jako. Co za sebe teda můžu říct, i za jízdy máte opravdu luxusní přesnost. Ten kruh máte hodně stáhnutý za jízdy, když jedete. Já si myslím, že není problém za jízdy něco trefit, pokud nejedete po nerovném terénu a neskáče vám to.
Jo, to není moc dobrý, ale kdybyste jeli po rovince a opravdu chtěli jste něco trefit za té jízdy, já si myslím, že to je dost možný, ale vy si zastavíte, během 2 sekund máte hned ten kruh plně stáhnut a můžete si zaměřit ještě do hitzónu a krásně to tam napálit. Tak, já si myslím, že bychom mohli postoupit dále. Tak řekneme si teďka něco k vybavení. Takže, co se týče tedy tady tohohle vybavení. Já teda osobně používám hydraulický nabiják přece jenom těch 10 sekund, nebo po 10 sekund nabíjení na metku. Není zas tak výhodné. Tudíž prostě chci urychlit tu svoji palbu. Dále používám vertikální stabilizátor, přece jenom jsem střední tank a myslím si, že není problém, jako teda spíš je důležité tady je napsaný 20% zlepšení přesnosti v pohybu a při otáčení věže. Já ano, jako trošku si protiřečím, že ta věž se skoro neotáčí, takže proč bych tady tohle tam měl mít. A je to z důvodu toho, že kdybych teda jako opravdu mermomocí chtěl vystřelit za té jízdy, tak ten kruh je víc stáhnutý, je stáhnutý o 20% oproti tomu, kdybych to tam neměl. Vylepšená ventilace, samozřejmě 5% ke všem schopnostem, což zrychlí jednak nabíjení, jednak opravy. To si myslím, že je povinností na každém tanku, který tuhle na každém tanku, který může mít ventilaci, si myslím, že ventilace je povinností. To říkám za sebe. Dále může nastat třeba otázka, proč nemám vylepšený pohon děla. No, je to jednoduché, jelikož zaměřování je 2 sekundy a jak jsem říkal, když jedete, tak kruh máte stáhnutý díky tomu vertikálnímu stabilizátoru, tak není prostě problém žádnej mít hned doměřený, tudíž prostě vylepšený pohon děla, když máte zaměřování 2 sekundy, je zbytečný. Já si myslím, že jako spotter nebudete, takže binokuláry nebo optiku prostě ne. Co se týče nástrojů, já si myslím, že to je taky zbytečný. To bych chtěl teda dopředu upozornit, že... No, tomu se dostaneme hned za chvilku. Co se týče tedy spotřebních doplňků, no, tak automatický hasicí přístroj na 10-kovém týru je podle mě nutností. Sada nářadní plus lékárnička, to si myslím, že každý z nás používá. Osobně teda bych tam teda čokoládu nedal, přece jenom 10%, to už je docela málo, když nepřebíjíte zrovna dlouho. A otázkou je, za co byste to vyměnili. Sadu nářadí potřebujete, lékárničku, jak bys met, a automatický hasicí přístroj je taková povinnost, takže si myslím, že tam moc možností, jak byste to mohli namixovat, není. Co se týče teda munice. Celková kapacita na náboju je 48, což si myslím, že je opravdu hodně. Já používám 33 podkaliberních, plus 15 hitů. Je to z toho důvodu, že když potkám S-tovku a chci se trošku pobavit, tak ano, na jednu stranu mám přesnost 0,3, takže vlastně tu vrchní lištičku bych mohl teoreticky hitovat bez problému, ale já prostě nabiju ty hity a krásně mu to prostě do toho turetu začnu střílet a on tam bude mít prostě takový malinký dírky. Je to prostě hrozná sranda s těma hitama, protože opravdu to prorazí všude. S tím pancířem nemá žádný problém. Co se týče hýček. Hýčka nevozím sebou, protože za prvé, myslím si, že tohle dělo, na tomhle dělu je zbytečné vozit hýčka. Ano, dá se říct, že by se to mohlo použít na dekapování, ale jelikož tohle dělo disponuje obrovskou přesností, tak při příjezdu na kep si můžete krásně zamířit i do velitelské věžičky. Jako to, tam máte krásně dost času. A i kdybyste prostě měli nabitýho toho hýta, tak prostě tam můžete vystřelit kamkoliv, protože 330 mm průbojnost je opravdu hodně. Proto teda nevožím žádný hýčko, jo. Přijde mě to zbytečný. Těch hýtů mám samozřejmě zbytečně moc, pokud teda nehodláte. Protože to je podkaliberní, penetruje všechno. Takže pokud jako nemusí být tolik hitů, jako stačilo by jich třeba jenom 5, ale já si myslím, že těch 5 to by bylo takový minimum, který musíte sebou vozit. Přece jenom nikdy nevíte, koho potkáte, jak budete mít problém s penetrací, jo. Těch 5 bych tam minimálně vozil. Samozřejmě jsou lidé, kteří jsou proti tomu, nechcou to vozit, tak to nevozte, ale jste sami proti sobě. Potom bychom si mohli něco říct teda ke skillům u posádky. Já osobně teda... Jelikož tahle posádka chudáci ještě nemají moc na expenýho,
Tak jsem teda použil bratry ve zbrani, vidíte 5% ke všem. Jo, tady vlastně díky teda ventilaci, to už jsme si taky vysvětlovali, ale můžeme si to říct znovu. Ventilace dává kolik? 5. Jo. Takže vlastně velitel má 100 základní výcvik plus 5 bratři ve zbraní plus 5 ventilace, to znamená celková je 110% kvalifikace. U střelce je to tedy 100 základní výcvik plus 5 za bratry ve zbraní plus 11 za 100% velitele. Já si teda myslím, že jsme to takhle říkali. Plus 5 za ventilaci. To znamená, že střelec má kvalifikaci 121%. No to znělo hodně blbě. Prostě je o 21% lepší, než kdyby byl nejlepší. Jako. 121% to je hodně. Jako. To nevím, to jsem se teďka do toho zamotal, to teda nevím, co s tím udělám. Ale prostě tady jsem teďka teda jako chtěl vysvětlit, proč teda ventilaci a proč bratry ve zbrani. Velitel standardně metko musí mít žárovku. Já si myslím, že už teďka vlastně není stroj, který by že tu žárovku neměl být. Takže si myslím, že tohle by měl být primární cíl u velitele, na co by měl jet. Ne na bratry ve zbraní, pokud jedete hned od začátku, to je blbost. Od začátku si jezděte, co chcete, a až budete mít tak ty tři skilly nahraný, tak potom dejte zapomenout, první dejte si, co chcete. Jako já vám to takhle neříkám, ale říkám, co děláme, já vždycky nahraju 3. 2 plný plus 1 rozdělám, potom dám zapomenout, první dám bratry ve zbraní, druhý dám žárovku, třetí dám teďka opravy. Střelec. Bratři ve zbraní, jemné míření, jo, rozptyl dělá při pohybu věží, jo, o 7,5%, zase opět, takže už tady máme 27,5%, co si myslím, že nádherné, plus teda kanonýra, o 3% víc kritických zásahů. Řidič, bratři ve zbraní, brždění se spojkou, to je rychlejší otáčení podvozku, plus opravy. Radista opravy plus maskování, tam toho totiž moc na výběr není a já si myslím, že teda prostorová představivost, to je podle mě na prd. Tady všechno vlastně u toho radisty je vesměs na prd, takže prostě tohle je podle mě nejlepší a u nabíječe tedy opravy, bratry ve zbraní a další bych dal teda bezpečné ukládání munice. Aha, až po dosažení 100%, což není zrovna dvakrát výhodné. No, to si budu muset potom pořešit. Co bych teda napřed upozornil je, že doporučuji na tomhle metku udělat si opravy. Já je tady teda moc nemám, já jsem si řekl, že to nějak přetrpím, že prostě tu posádku vycvičím natolik, že prostě to nějak zvládnu. Ale opravdu ty opravy jsou znát, jako. Mám to teda plný jenom na jednom člověku a na dalších třech to mám rozdělaný. Ty pásy, když vám zhodí, opravujete zatraceně dlouho a opravdu je to aspoň 8 sekund, jo, a to je pro vás smrtelný. Tohle je pro mě mojí blbostí, nebo prostě, ne, to nemůžu říct blbostí, já to o tom vím, já jsem si toho vědomen, že to tak mám. Kvůli mému rozhodnutí, ty pásy se opravují 8 sekund a to je pro mě nejzranitelnější, protože když zajedu, co dělou mě pásy, tak prostě 8 sekund stojím na místě, pokud nepoužiju sadu nářadí, což je opravdu brutální a vesměs ty desítkový tanky dokážou, no to je asi přes 8 sekund, když si to tak vezmu, tak už dokážou přebít znovu a to je váš konec. Proto potřebuji hodně expit tu posádku, abych teda ty opravy zrychlil, protože opravdu opravy jsou teďka moje největší slabina a doporučuji teda dělat hodně ty opravy. U všech tanků vlastně se hodně hodí ty opravy. Je to jeden z nejdůležitějších skillů, co tam můžete mít. No. Tak já si myslím, že jsme už to E50M-ko úplně zvládli na výbornou, řekli jsme, co to je, středně těžký tank, damage, přesnost, řekli jsme, co taky ke všem těm blbostem, co se tam k tomu montujou, munice jsme řekli,
Ještě bychom teda mohli říct, že oproti těm, no když ten Pattern trojkovej je taky dost velký, ale jakožto střední tank, pokud to teda mermomoci někdo chce nazývat střední tank, tak opravdu je to obrovský, jo, když se na to podíváte, tak je to strašně velký, jako můžeme to srovnat s T110E5, jo, a to jsou prostě skoro stejně, to je, jo, tady se ještě asi na to můžeme podívat takhle z vrchu. Jo, vidíte, to jsou skoro dva stejné stroje. Jednak je to teda hodně dlouhý, ale je to i dost široký. Já si myslím, že teda, já bych tomu střední tank neříkal. Podle mě střední tank je T-62Ačko. To je podle mě, Sověti jsou prostě typický metka. A Němci jsou typický střední těžký tanky, protože prostě disponují jak mobilitou, tak pancířem, tak brutálním dělem. Já si myslím, že k tomu už není co dodat. Jenom bych mohl říct, že teda čeká nás 6 replayů, tudíž tohle video ještě bude hodně dlouhý. Ale chtěli jste to, tak to máte mít. Tak jdem na to. Takže nacházíme se v prvním replay. V těchto replayích tedy myslím, že až na ten poslední nebudu mít ještě šestý smysl. Tudíž nebudu vědět, kdy budu spotlý. To není dvakrát výhodný. Bylo tady žádost, abych teda spouštěl teda hry přes XVM-ko, takže tady ho máte. Já si myslím, že teda tanky, nebo spíše matchmaking je vyrovnaný tady v téhle hře výjimečně. Jo, jako je pravda, že ty jejich topky teda pod 50% vinu, to je strašný, jako. No. Ještě teda tady nemám ani to. Klan. Tady jsem ještě samělý hráč. Mapa doly. Kam s tím metkem? No, na kopec bych se moc nehrnul. Přece jenom z toho střelovači a... Ano, z toho kopce se dá ostřelovat, ale... Já teda tomu kopci tam moc nejezdím. Přece jenom nechci dostat přesně takhle. Jako to 800, to ani náhodou. Strašný. 360, tady teďka jsme se sekli, vidíte, dingl jsem nejpravděpodobněji náboj od té 54. Tak, teďka bylo sakra, všechno mě dinga hold, ale je třeba zničit artilérii, protože artilérie to je prostě strašlivá věc. Tak, teďka jsem dostal do věže docela blbě, jenom tam úplně do vršku. No, je na čase se stáhnout, protože tady už to víc nedokážu udělat. Je to strašný tady s těma lidma na tom. Vidíte, prostě úplně 465, prostě to dělo, dějte se, jak to má furt zaměřený, jo. To je nádhera. Hold jako náš, naše artina baťák, 26 000 bitev a není schopen vykantrovat nepřátelskou artinu, které jsem nechal 150 HP či nebo 160, jo. Ten člověk by neměl hrát za artilerii, jako opravdu, kdybych mohl, tak bych ho nejradši zabil, protože tohle nesnáším. Svítí artilerii, ano, ano, já jsem si toho vědomen, to se nebojte, já vím, že on přebíjel. Ale věděl, jakým směrem jede. A pokud věděl, jakým směrem jede, tak rozhodně ví, kde bude asi stát. A má 5 nábojů, tak ho kurně a těch 150 HPček tím splashem musí dát. No. Nebudem se zajímat, nebudem se zase zaobírat tady těmahle dementama. Spíš se budem zajímat teďka o teda to E50M-ko. Defender. Viděli jste teda, že dosti dingám, což je hrozně příjemné. Vesně teda do mě stříleli osmičkové týry, ale já jsem dingl devítkový týr, jo, vidíte prostě, že s tím není problém, s tím dingnutím. Jo, to je 50M-ko, prostě disponuje krásným pancéřováním, ta přesnost toho dělá, jako to je nádhera. Bohužel mě teda tu věž otočil, stihl to, ale jinak bych mu dal ze 400. Však, no, stihl to taky. No, ještě kousek.
Artina ani nemá prostě tendenci markovat, to je prostě... No, tak teďka jsem přestřelil, jo, ale viděli jste, letělo to jenom kousíček nad něj. Ale je to jeden z mála misů, nebo jeden z mála netrefení cíle, teda, co se E-50MK toho dělá týče. Teďka si vzpomínám, že jsem řekl, že E-50 má dělo, teda věž z Pantera. Dvojky, ano, to základní, to dvojkový má úplně stejný, nebo dosti podobný jako tady tohle, jo. To bych chtěl říct teda, že jsem kecal, když se na to tak vlastně dívám, tak si vlastně uvědomuji, že E-50 má stejnou věž, podobnou, dosti podobnou věž. Nevím přesně v čem se tam lišijou, ale ty věže jsou dosti symetrické, jo. Ne, to nevím, symetrické je to správný slovo, ale jsou dost podobný, ty věže. Objekt vystřelil. Krásně, 463. Vidíte, že střílím teda pouze pod kaliberní, jo. Tam to je prostě boží dělo. To je 50M-ko. Já jsem si to dlouho nechtěl koupit, protože jsem nechtěl si to kupovat za tu plnou cenu. Přece jenom já moc metka nehraju, ale opravdu nelituji to. Tohle je tak boží stroj, že to opravdu stojí za to. Tam vidím teda, jestli to byl jak Tiger, ten co mě trefil, tak střílí teda víčka, což třeba nechápu. Tak, 92 střílí APčka. Jak jsem to poznal? No poznal jsem to tím, že mě dokázal zhodit jenom pás a nedal mě damage. Kdyby trefil trošku líp, tak mě má na ránu. Jenom díky neschopnosti naší dementní Artiny, prostě nepřátelské dělostřelstvo prostě může střílet dál. Jsem dingnul teda, to teda nevím proč. O, baťák někoho zaznačil. Se Simon nám měl líp zamířit, má přes jenom stokovej turet. No, tak si ho královsky teda s povýšením teda zničil. No. Ale jo, tak markuje. No. Dobře no, tak trefuje se, dává damage, ale prostě... Tu Artinu měl zničit, jako tomu neodpustím. Už jsem si teda vyjel na kopec. Takže si myslím, že teda už je ten správný čas. Vidíte, prostě to nemá prostě problém s ničím, s nikým. No. Myslím, že sjedu dolů, ano. Krása. Tak, tahle bitva je vyhraná. Viděli jste teda, že to dělo je extrémně přesné. Ten čas nabíjení je taky docela slušný. Tam myslím, že s tím jako problém není, co se týče teda rychlosti střelby. Takže byla to jedna z mých prvních bitev. Vidíte teda, že ještě na šestým smyslu mám 86% na žárovce. Vesně mám 86% na všem. 1500 expu, spojenec, ostřelováč, 5315 damage největší ze hry. Jo. Vidíte, prostě nepřátelská Artina dala 2600 damage jenom kvůli tomu, že prostě náš baťák nebyl schopný ho prostě zničit. Ano, na jednu stranu všichni jsme byli na kopci. A nejenom já jsem byl stroj, který na něj mohl střílet. Ano, to taky beru, že prostě i ty moje s prominutím lemply, co byly okolo mě, mohlo napadnout po něm vystřelit. Což by měl být jejich primární cíl, samozřejmě, to nebudu tady nějak říkat, že ne. To prostě, jak člověk vidí Artinu, tak po ní musí prostě střílet bezpodmínečně, jako. Ale
když prostě takhle to nikoho nenapadne a napadlo to jenom mě a dokázal jsem ho prostě hitnout jenom já, tak prostě tady je něco špatně. A teďka je důvod, teďka je teda otázka, jestli jako za to můžou oni, nebo jestli jako je to nenapadlo, nebo jako jestli vůbec přemýšlíjou. Jo, už se to zase můžeme točit ty otázky. 18 vystřelů, 17 zásob, 15 probití, to si myslím, že dosti nadprůměrné na desítkovou bitvu, co se týče tedy toho středního tanku. Já si myslím, že k tomu není co víc dodat. Potenciální poškození 5600. Jo, když mám 2000 HP, takže už jsem měl být dvakrát mrtvej, více jak dvakrát. A to si myslím, že teda byl povedený replay, takže může být hned na další. Takže nacházíme se v dalším replay. Je to tedy mapa Pouštní řeka. Už jsem tedy v četě. Jak se na to tak dívám, tak zajímalo by mě teda váš názor, teda jestli teda si myslíte, že mě teďka matchmaking teda nadržuje. Když se na to tak podíváte, tak ano, dostali jsme Maďara teda, ale oni mají zase té prasacom heavinu docela kvalitní, dost kvalitní. Na druhou stranu jsme dostali teda T62, podíváme se, já to teda, když tak řeknu, až na konci, ale prostě říkám, je to prostě dement, jako 3000 bitev má desítkový tank, jako ať si říká, kdo chce, co chce, prostě a ten člověk neumí hrát, jako 42% winu a ať se vymlouvá na co chce, ale prostě může si za to sám, jako kdybych mohl, tak bych vám ještě rád ukázal jeho statistiky, něco bych vám k tomu rád pověděl, jako na první pohled, když teda nemám jináčí možnost, nežli podle statistik vlastně toho člověka hodnotit, tak řeknu 3000 bitev, tak super, no, má desítkový tank, 3000 bitev, dobře, tak možná je to druhý účet, když bychom teda zakryli další dvě čísla. Tak, odkryjeme další číslo. 21 percentil, no tak... no tak to je teda jako hodně špatný, tak tohle asi druhý účet teda jako nebude, no. Odkryjeme třetí číslo, 42% vinu, no tak to je teda super člověk. Jo? Uvidíte na konci, všechno si řekneme. Ten člověk udělal, co dokázal. No. Já jsem dostal od dvou desítkových tanků. Mám poškozený turret, neopravuju ho. Myslím si, že z toho důvodu, že prostě teďka ho jako nějak nepotřebuju zrovna ten turret, jo. Teďka jsem dingnul jak panzra. Víte, ten turret je jako docela dost prošpikovaný těma střelama. Teďka jsem měl štěstí vlastně díky tomu, že jsem se rychle hejbal. To je 57 heavy, musí zemřít. Ještě z boku, tyjo. No. No, to je 62, tam stojí. Dívá se prostě na druhou stranu. Vůbec neví, jaká bije prostě. Místo toho, aby jel senka nahoru, tak prostě tam čumí kam si někam, vůbec nepomáhá. Ale je to můj názor, vzít mě ho nemůžete. Já si myslím, že už mám dost odehranýho na to, abych poznal dementa a dobrýho hráče. Samozřejmě ano, mám právo na to se mýlit, ale vesměs teda. Tak, jsem si blbě najel. Vytvořil jsem mu nulový úhel mezi mým pancířem a jeho dělem. Super, Artina mrtvá, tak dobře, to je 62, tak jsem se možná zmýlil.
ten je panzer. Já už jsem nabil hity, aha. Ne hity, pardon, ještě. Ne hity, počkej, tak já jsem to... Hity, to jsou hity. Hej, no tak. Jsem ti tam nenapíšel, kurně. Já si myslím, že to hity hash je hitičko. To je, vidíte, prostě v tomhle jsou ty hity, jako v tomhle jsou prostě ta goldová munice. Když teda chcete jako se trošku zasmát, tak prostě to nabijete. A nepřítele prostě ustřílíte k smrti. Mně to přijde hrozně srandovní, jako. Teďka jsem ho teda nikdo to nechápu. No, trefil jsem děláka, takže vím, že teďka 24 sekund, nebo... No, ještě možná trošku víc přebíjí. Takže končí, no. Jak Tegr mě ještě dokázal hitnout. Ty vogo, teďka to tam zaletělo do toho tlustějšího pancíře. Ach jo. Hurá. Tak ještě mám jednoho hita, tak si myslím, že ho vystřelím. Tak, odplata, tyjo. No. Už si teda mohl opravit ten turret. No. Dívejte se na tu přesnost, jo? No, tak já jsem myslel, že ho trefím, kurňa, to jsem teda zklamanej. Bohužel to teda slíto dolů. Nechápu proč. Ten hodinga do poklopu, tak jsem ho zachránil. No. Tak, můžeme se teda podívat na tabulku. No, takže T62 Ačko, 15 damage. No dobře, no, tak teďka něco zahrál. 15 damage, to je teda slušný na 3000 bitev. Dobře, ale to nemění nic na tom, že prostě má 3000 bitev a podívejte se schválně na něj, opište si to jméno a sami posuďte teda, jestli jako je hoden desítkového tanku nebo není. Jako. Samozřejmě, dá se říct teda, ačkoliv s takovým menším sebezapíráním, každý má na právo na desítkový tank, ale prostě já si myslím, že do 7000 bitev je to prostě nesmysl. Ale vzít vám to prostě nemůžu. Největší limit ze hry, 5000. Pode mnou je 75, 3000. Naproti je 57 heavy na 3000. 20 na výstřel, 12 zásob, 15 probití. Tady jsem teda hodně dingal. Jednak těma hitama. Tak a i těma APčkama. A teda pardon, těma podkaliberníma. Ale já si myslím, že to byla opět slušná bitva, tak můžeme jít na další replay. Takže, další replay. Utesy. Hrají tedy sám. No, ano, souhlasím s váma. Tahle bitva je teda nevyrovnaná. Ale samozřejmě můžeme říct, že to je náhodná bitva. Já možná úplně na konec videa dám... screeny z nevyrovnaných bitev. Abyste jako viděli, že i mě to může hodit jako proti ním. No. Že ne vždycky teda jako tohle je teda prasárna jako jo. Ale nesouhlasím s názorem, že mám nějaký protekční účet. To je prostě blbost jako. Já jsem před pár dny zažil 11 prohrad v řadě. A to jsem v životě za 3 roky nestalo.
Samozřejmě nechci tím brát, jako že si tady nějak brečím nebo něco takového, jo, že prostě nejsem zvyklý prohrávat, ale prostě tohle se mi v životě nestalo, abych 11krát za sebou prohrál, jako. Samozřejmě pokud někdo z vás to má takhle denně, tak divím se, že tu hru ještě můžete hrát, jako. To bych teda psychicky nezvládl, kdybych 11krát za sebou prohrával každý den. Samozřejmě, ale potom odpoledne jsme nastoupili na naší standardní chatu a všechno prostě rázem šlo nahoru, prostě. Když jsme tři v chatě, tak nás nikdo neporazí, ale když hraju sám, tak je to strašný. Tak. Teďka teda nevím, kam jako jsem střílel, takhle jako, když jsem neviděl ani obrys. Mně už pomale docházejí slova, jako. Tolik replayů, bude jich teda jenom 5, nebude jich 6, možná, že jich bude ještě dokonce míň. No, krása, plus pásy, no to je paráda, možná to byl motor aj dokonce. Kasime co dingl. Velice příjemné, už se těším na poslední bitvu, jak si s ním zahraju. Ukážu vám teda, jo, vidím, že ten dink je teda obrovský, to byl nějaký větší díl, ale velkorážný. Předpokládám, že to teda byla ta M103 s tou 120. No, tak, někdo tam napsal Arty A1, pochybuji, že by 92 dobrovolně šla kantrovat. Kantrování znamená vyhledání nepřátelské artilérie a zničení. Prostě vystopování podle trasírky. Trasírka to je ta stopa, který ten náboj za sebou dělá. Jak jsem dingnul od té 30 do turetu. Příjemné. No prostě vjede nahoru a začne tam otáčet věží, ne? No tak to je dobrý teda. Pěkně, pěkně. Mohl to teda označit, no ale... To se mu povedlo. Ten obrovský damage, to je tak... nádherný. No tak když 3 golda má, no tak pardon, ale tak tomu opravdu tomu nedingnu. Strci ty goldy někam. Jak Tiger. Nebo to nebyly goldy, já si, že to byly goldy. Ne, to nebyly goldy. To museli být goldy. To je 54 s tím s tou stovkou, druhou mě nemůže penetrovat APčkem. Pokud mě střel do spodku, ještě střel na to sklopený, ne, no tak to jo. Tak. Baťák eliminován. Otázkou je, kde je jak Tiger? No. Tak. No ale vlastně, když si to tak vezmu, tak bych mohl říct, že teda vlastně, co je na tom nevyrovnanýho, že nám to dá člověka, co má 26 000 bitev. A jim to dá člověka, co má 9000 bitev, vždyť jako ty desítkový týry, no tak co? Můžu za to, že si pořídil desítkový týr, když má 9000 bitev? To stejný, když to hodí třeba mě proti člověku, co má 3000 bitev a má desítkový týr. To, ať si to ten tým s ním vyřídí, jako za to nemůže žádný proteční účet prostě, když si ten člověk pořídí desítku v 3000 bitvách, tak vždycky prostě musí být proti někomu, kdo je lepší. Jako. Samozřejmě něco jinačího je, když ten účet je druhej, jo. A ten člověk už přímo ví, co dělá. Ale to se pozná, když má člověk druhý účet. Nevím, se dá teďka dingo. Oh. Jo, aha, Artina ho dala na ránu, myslím, že když byl neviditelný. A... Jo, takhle, aha, za kamenem. No je to Artina, chlapče, no, to si ho prostě na to musí zvyknout, no.
tu ještě vystřelit. No, tak to byl pásy. Sakra. To stíhám, co? Ah, jak panzer. No, tak. Tak, už byla jenom ta Atina jedna. No. Dobrý. Ti si tam nadávají, no tak co, už Artinu. A ještě, že nestřelí po mně, to bych taky nadával tady. Tak, krásný dvonásobek, 4800 expů, to je opravdu slušný, teda. Největší damage ze hry, 5324. Pode mnou S-stovka 4000 damage, proti nám S-stovka 3000 damage. Tak, nepřátelská 110 má 880 damage, vidíte 9000 her a 880 damage. Té 110 E5 mám a rozhodně 880 damage s ní za bitvu nejsem schopen dát. Tak. 18, 3, 17 zásahu, 16 probití. Tady máme krásně 16, 17, 18, sice pospátku, to nevadí. Ještě to není to 100%, ta 100% úspěšnost, ale k tomu se dostanu. Já tomu věřím, že prostě, no, většinou her prostě se tam něco, nějaká ta jedna střela prostě zbloudí, no. Ale budu se snažit to zlepšit. Tak když se na to tak dívám, tak byla nějaká akce, že jsem dostal zdvojnásobení kreditu, teda XPček, nevím přesně, co to bylo za akci, to nebudeme řešit. Tohle byl teda další replay a můžeme jít dál. Takže nacházíme se v dalším replay. Máme tedy četu 3 medek. Co to je? Ach jo, ty replay, to teda... To jsou paranormal activity, ty normálně. Už se nehybej, prosím tě, já se bojím. No, tak. Vidíme, že nepřátelský tým má docela zkušené hráče. Samozřejmě, my nejsme o moc pozadu. No tak počkat, tak tohle teda odmítám hrát, jo, tady s takovýmhle, co to je do pytle, proč se mě ten tank furt hejbe. Už dost? Dobrý. Tak, dvě estovky, vidíte prostě, jako, na jednu stranu máme pěknou četu, ale na druhou stranu pro ten tým je to hodně nevýhodný, protože mixovat tři metka dohromady, jako pokud teda jako opravdu nehrajete dost agresivně, tak pro ten tým jste spíš přítěží než pomocí, protože samozřejmě kdyby nás to vyváželo četou desítkových TDček, tak si ani neškrtnem, jo. V tom je ta hra nevyvážená samozřejmě, ale to o tomhle se můžeme bavit někde jinde, ne tady, tady nás zajímá je 50M-ko. Tady ještě teda, jestli tak všímám, tak hraju ještě s tou šedou barvou. Já teda vždycky tady na ty, na to načmárání těch tanků, vždycky si čekám, až bude sleva, přece jenom. Kdo šetří, má víc peněz. Víte, ten sklon dělá není zrovna dvakrát výhodný, to není teda, proč jsem semka jel, co mě k tomu vedlo. Uvidíme, co tady dokážu nahrát, už si to nepamatuju. Dlouho jsem se připravoval na to, že budu takhle ukazovat další desítkový tank, protože si myslím, že na tom hodně záleží, co vám řeknu, abych vám tady neřekl nějakou hroznou blbost. Samozřejmě, pokud se vám něco nezdá, tak... No to je svině. No a já ho dinglu do poklopu. Jo, počkej, mě poškodil munici, jo. Jo, já jsem takhle jako přes pás dostal, no to je krásný průstřel. No. Ukáž E50. No. No asi, já už vím, co je to za bitvu. Tady ten střet je docela dost důležitý kvůli, nejenom kvůli
tomu, že můžete pokryt celý ten střed, ale taky kvůli tomu, že můžete rychle vyrazit na nepřítele z vlastně jako kdyby skrytu. Protože tady jste opravdu relativně krytí. Sakra, ti mě furt viděl, ta žárovka opravdu je důležitá, já už jsem rád, že ho tam mám. No. Zbytečně nám teďka četaři vyjíždí, jo. No. Jelikož... Teje, já tu E50 zničím, fakt že jo. Tak, teďka. Nic netušící E100 jsem najel do boku. Což tedy pro nepřítele je nepříjemné. No. Teďka jsem měl vystřelit teda do věže. To jsem udělal chybu. No a teďka jsem hlavně naštval E75, která se na mě otočí, což bylo špatný. Je. No, hold se na mě otočil. Krása. E75 se na mě otočila. Haha, já už si začínám vybavovat, co tahle bitva je. Tady vám potom ukážu, jak tenhle stroj je odolný. Jak je odolný a když opravdu víte, co s ním, tak brutální. Tady zkouším se naúhlovat, bohužel jsem mu ukázal spodek vany, což teda nebylo příjemný. Tak. Tak, E50 si na mě přijala, no a já teďka říkám expozitovi, aby nám vyjel z vrchu a šel mě pomoct tou E50. Tak. On samozřejmě vyjíždí, protože jsme v četě a četa si pomáhá. No, a jde se na to. Pásy, tak, teďka se trošku naúhlujeme. No. Jo, je třeba prostě použít mozek. Byl plný a nedokázal mě zničit jen díky tomu, že jsme měli chatu a pomáhali jsme si. Ovšem nemusíte mít strach, za chvilku přijede další E50. Tak, je to tady. Tak, opět žádám o pomoc. Opět vystřelím do země. Krásně mě dingl. Jelikož vím, že přebíjí, tak si můžu dovolit vyjet. Krásně dostal. Tak. Dobře. Tak. Nebezpečí zažehnáno. Já jsem čekal teda, že to bude víc akční. Ale já si myslím, že teda když tady takhle na mě dělají sebevražedné nájezdy, tak si myslím, že jsem vydržel docela hodně. Ah, zvládli jsme to tady, nejenom že tady byli prostě... Tady prostě zbytečně jich bylo moc. No, teďka měl objekt tam, já jsem čekal, že tam bude, ale nečekal jsem, že mě bude vidět tak dlouho. Jsem opravdu nečekal, že budu spotlej tak dlouho, aby mě furt viděl. No. No a už se jenom čeká. Až ho spotnou. Sakra. Ještě teda bychom mohli říct, komu bych E50M doporučil, nebo když byste teda chtěli slyšet i
takový ty znaky, to už jsme si vlastně řekli. Komu bych E50M doporučil? No, E50M bych doporučil člověku, který spíše má radši obranu než útok, v tom smyslu, že radši spíše vzadu. Jo, radši spíš teda hraje v těch zadních liniích, je trpělivý. Já si myslím, že tenhle tank dává velký damage, sami jste to mohli vidět. Jo, člověk, co rád ostřeluje, dělá na schvály. A nemá moc jako tendenci prostě jezdit dopředu a ty tanky si obtáčet. Jako, tohle není metko v tom pravém slova smyslu prostě. Jo, od středního tanku bych čekal obrovskou mobilitu, rychlost střelby, nízký profil. Tohle disponuje mobilitou, poměrně rychlou střelbou, ale ten nízký profil tomu hodně vadí, jako, protože vidíte, že jsem větší než E7, což není příjemný. Jako. Jo. Tak, dostal jsem tedy Spartiana, myslím. Druhý největší damage. Třetí největší tým ze hry, druhý největší z týmu, 3719, nade mnou je stovka 4000, proti nám Fox 4168. 15 výstřel, 13 zásob, 11 probití, to je teda podprůměrný. Ale obdržíme potenciální poškození 3400, to je dost slušný. Takže můžeme jít na ten závěrečný replay. Takže závěrečný replay. Opět hrajeme v četě. Jsme tady jediné desetkové tanky. To zase paranormal activity, tyjo. Nevím, to se mně nezdálo, že by to někdy blblo takhle ty replaye. Ho. Takže. To si myslím, že je docela vyvážený los. Tady teda ta četa teda to... Slušní lidi. Ano, ano, už se mi vybavuje, co v téhle hře dokážu udělat. Nebo spíš, co v téhle hře mám na mysli. Takže sedu dolů do vody. I přesto, že mají dvě metka. To se mi nějak nezdá. Já myslím si, že napřed budu stát tady nahoře, ale později potom sedu do vody. Za 60 prostě kiláků v hodině, jo. Hej. Teda. Pak superový stroj. Můžu jenom doporučit, jako. Tak, batalion. Já už vím, Leopard tam jede, tak já mu chci pomoct. Ať... Tak, Tisíc to HPček ramingem. A já jsem si teda vzal docela dost, 7 kill. Ale já jsem ho zaramoval za 1100, tyjo. Jo, tak už vím, proč se ten replay stál. I kdyby jsme deka prohráli, tak tohle stálo opravdu za to. Co? Artina, co tam dělá Artina? Strašný, tyjo. Aspoň, že jsi sklikl, jo. Tak. Co dále? A i torpo ještě teda vykukuje z boku. A uvidíte teda, že nevýhodou této hry jsou velitelské věžičky, což je strašná věc. A je to z důvodu toho, že toho tortoise teda, když se na něho podíváte, jo, ten člověk je fakt luxusní. Ale prostě já ho dokážu zničit jenom díky prostě tomu, že VGčko tady prostě udělalo takovouhle věc, že prostě do velitelské věžičky můžu dávat damage. No vlastně nevím, jestli je velitelská věžička u toho tortoise, jo. Ale prostě... On nemá šanci mě hitnout, nebo možná jednou mě hitne. Ale... Jo, to je strašný. U toho tortoise je to obrovská nevýhoda. Už se těším, až ho budu mít, protože 6 sekund reload, to je...
No, teďka mě dokázal trefit, ale to už je jeho konec. Jak to? Když jsem ho měl zničit. To byla co? To bylo ta T-34, co je tam neviditelná, nebo kdo to byl? No a dívejte se, četař s tou IE4 je tam dole na té pozici. Vidíte ho, můžete ho vidět na té minimapce. Bojuje tam. Jo, s tím nepřítelem. A na konci dostane nejmíň expu. Dostane méně expu než člověk, který nic neudělal. A když jsem teda psal na podporu, tak mě napsali, že teda omlouváme se, ale že musí vidět ten replay, že teda buď opustil bitvu před ukončením hry, což je blbost, protože to jsme tady prostě prohráli až do konce. A že by potřebovali jako vidět screeny a replay teda od něho, aby teda jako mohli posoudit, co se stalo, že jako na základě toho, co jsem jim poslal, že nemůžou nic udělat. Já jsem jim poslal vlastně jednak tu tabulku, jednak jsem jim tam rozklikal to ISU, nebo ne, no to ISU a ty ostatní stroje, co tam máme, a aby teda jako se mohli podívat, ale oni řekli, že na základě tady tohohle prostě nemůžou posoudit, proč teda se to stalo. On tam teďka prostě bojuje s třema tankama, nasazuje tam prostě život, aby udržel ten nepřátelský postup a dostane nejmíň expu, jo. To je prostě na hlavu postavený. Ano, samozřejmě já to nemyslím jako, že tady prostě nějaký heroický výkon, jako že za to by měl dostat nějaký expy. Ale uvidíte, že to, co dostane, je opravdu směšný. A je to prostě výsměch mu do očí, když tam prostě bojuje sám proti dvou tankům, jako. No. Samozřejmě screen, no se ještě když jsme to nahrali, no uvidíme, ještě nějak pořešíme. Viděli jste teda teďka, že tam dole jsem předváděl taky docela obrovský výkon. Nebyl tam problém. Má se minul. Zabil jsem teda toho tortoise. Pak na mě ještě ze zadu byl Conqueror, toho jsem taky dokázal odstranit, dingl mě. To je ta odolnost prostě, to je tak superovej stroj, opravdu to se jim povedlo. Tenhle stroj mám rád. Já jsem nestřel kvůli tomu, že jsem mu ho chtěl nechat. No ale prostě... ACčko přebíjí rychleji. Bývá Artina, myslím, že je někde na A5, přesně tam, teďka se tam zrovna spotla, to je náhoda. Myslím si, že ho ještě stihnou zabít. Tenhle replay byl teda ukázka přesnosti, vychcenosti a výdrže. Výdrže tohodle stroje. Tak. Opět jsem dostal Spartiana. To je opravdu příjemné, největší limit ze hry 5819, dost slušný. No a teďka se podívejte, Takumsech má 296 zkušeností, má 2000 damage. No a Isuna, která má 0, je úplně dole, která nemá nic naspotovanýho. Nevím z jakého důvodu, má 387 expu. Jo, a oni prostě napsali, omlouváme, já jsem jim to prostě rozklikl, jo, rozklikl, tak jsem prostě klikl jak na Takumsecha, tak na Isunu. Ukázal jsem jim prostě, že tam nic neměli a že Takumsech tam měl výstřely, zásahy, potenciálně když už obdržený, naspotovaný, jo. A oni mě
Jediná odpověď, na kterou se zmohli, bylo, že omlouváme se, ale že nejspíš spoluhráč opustil bytu před ukončením hry, což je totální blbost, protože jsme tam byli do konce. Nebo že teda jako z tohohle nemůžou posoudit, co se stalo, že potřebují prostě vidět jeho výslednou tabulku. Přitom, když na něho kliknu, tak mám úplně skoro to stejné, co má on, jako jo. Byl jsem totálně nasraný, protože vím, že on to tam držel a nevzdával to a prostě je za to odměněný mnohem míně než ta dementní Isuna, která tam prostě dokázala jenom vzdechnout bez toho, aniž by nahrál dýmíč, jo. Jsem prostě nasraný, protože tohle nesnáším, když někdo šahá na četařet, jo. 15 výstřelů, 14 zásahů, 13 probití. To je zase prostě, já tu doufám, že teďka dám 100% úspěšnost, budu mít. Vidíte teda, že i když střílíte, ty desítky vydělávají, jako vidíte, že s prémkem teda těch 40 tisíc dopusů je docela slušný, když se vyhraje. 4460 potenciální poškození, co je taky dost, to je dost slušný na to, že prostě jsem metko, nebo mám klasu metka, já si myslím teda, že jsem spíš takový středně těžký tank, protože opravdu, pro mě to není typický metko. Ale samozřejmě budeme tomu říkat metko, takže za to nejsme nějak popotahovaní a můžeme jít do garáže. Takže jo, nacházíme se tady v garáži, já doufám, že se ty replaye líbily. Omlouvám se za ty svoje slovní spojení, přece jenom čeština není moje silná stránka. Samozřejmě budu se snažit ji zlepšovat kvůli vám, abyste mě teda rozuměli, přece jenom někdy co říkám, tak to si ani já sám nerozumím. Jinak doufám, že jste si to teda nějak přebrali. Samozřejmě na všechno máte svůj vlastní názor. Pokud jsem vám ho jenom trošku vylepšil, tak jsem rád. Samozřejmě pokud se teďka na mě dívá ten hater, co mě všude tak hrozně sere, tak ho zdravím. Si těším, až mě napíšeš do komentáře, co ti přesně se nelíbilo na tomhle videu. Protože mě se zdá celkem povedený. Samozřejmě váš názor je váš názor, já vám ho brát nebudu. Ale prosím, berte ohled na to, že už mám odehraných 17 000 bitev, už jsem velel docela dost rod, mám už dost tady těchto zkušeností za sebou a já si myslím, že vím, co a jak. Samozřejmě všichni chybujeme, ale já mám mnohem menší právo na chyby než vy, takže pokud jsem nějakou udělal, tak se omlouvám, je mi to hrozně líto. A pokusím se všechno vysvětlit, samozřejmě. Tak. Já samozřejmě už teda vidím, no. První komentář, co bude, že mám prominenční účet, že teďka máme o 20 víc, to je prostě blbá náhoda. Samozřejmě to neznamená, že automaticky vyhráváme, mají dva fošáky plus teda sučko, T30, další tyhle super fošák, vaše sma. To prostě není nic dobrýho. No, mají Lempla IS7, jako, to mě řekněte, 5000 bitev, 45% winu. Schválně se na něho po bitvě podíváme a řekněte mě prostě, co si o něm potom myslíte. Protože já si myslím, že ten člověk neumí hrát a hraje s desítkou. Super, doprava jde jenom jak Panzer, to se mi líbí. Nebo to budeš jenom defendit, když tak se vrátím. Proč nejdu na střed? No, jelikož tam vypadají, že jsou tam teďka dost slušný orgie, já se nerad připojuju tady k takovýmhle masovým věcem. To je strašný, no. To se docela ničeho tam k ním projela. Teda, teďka trošku litu, že tam nejsem. Už je 8.71, sakra. Tady přijede ale S-tovka. Do pytle. Fear. To sedí. Já nemůžu odjet, já se tady v pasti.
když vyjedu, jsem mrtvej. Co teď? Stihnu to projet? Jo, blikl jsem, to znamená, že tam někoho mají. Fošák zasranej, tyjo. Ale já když tam najdu takhle... Ach jo, kurňa. Byl druhý výstřel. Tak 7-9 nabíjí, 8 sekund. A to bylo kam? Tohle není dobrý, tady takovýhle přestřelky to... Prosím, 268, je tvůj. Už tady je hodně desítek, nic. Sranda začíná, nabím goldy. Mecha jedna. Tři pět. Proč tam ta S-tovka po něm nevystřelila? Well done. Přece jenom jsem metko. Zasranej představnej pancíř, tyjo. Sedm se dá pejček. Ano, jsem připraven na smrt. ...330 mm průbojnost a já ho nepenetruju, jo. Ne, druhý výjezd už je smrtelný. Tak dobrý, už můžeme nabít zase podkaliberní. No tak tohle byla prostě standardní bitva. Nic extrémního. Tady byla spíš taková ukázka toho hraní si na tu heavinu, než spíš na s tím metkem. Ale vidíte prostě, když nasadí, tak jede 50, 55, jo. A prostě ten přesun tam prostě je dost znatelný, jako. Ten damage, ta přesnost, jako fakt nádhera, jako tady plýtval jsem tam těma podkaliberníma, ale... Ty vogo, dementní keř. Ach jo. No tak. Dobře. Leopard má 6 kg, no, tak jestli ho zabil ten leopard, tak dobře. Dobře, dobře, dobře. Takže mě to tady trošku popadalo, ale to vůbec nevadí, takže tohle byla teda ukázka takové, teda průměrné bitvy.
Já doufám teda, že jste teda jako z toho trošku pochopili, o co s tím 50M jde, prostě držet se vzadu, hitovat je teda ze zálohy, bohužel ten Fošák mě tam prostě načapal a Fošák je strašně těžký, no. Je složitý nepřítel, samozřejmě dá se zničit, ale tenhle Fošák byl zkušený, takže prostě mě nedal šanci. Já vidím teda, že jsem tak uprostředka, teda 13 výstřelů, 11 zásob, 7 probití. To je dost slušný. Ten jejich Fošák, 655, 36, to je pěkný. Tady jsme krásně teda zahráli. Já si myslím, že k tomu není co moc dodat, ještě teda můžeme se podívat jen tak na tu J7. Takže Polák, 400 průměrný limit za bitvu, 59% efektivita. 344 průměrné zkušenosti. 900, to je super. 999. 485, to je jeden výstřel, no, z K1, s kým hraje. No. Tohle je průměrný polský hráč, no. Tak. Co ta je stovka, tyjo? 4 výstřel, 2 zásahy, 1 průstřel bez damage, jo. Chudák. No. Já si myslím, že to bylo ať jako ukázka stačila. Já doufám teda, že si to nějak přeberete, co jsem tady teďka říkal. Omlouvám se za ty moje slovní spoje, co jsem tady používal, protože moje čeština není zrovna silná stránka, nebo spíš moje silná stránka není v českém jazyce, ale budu se snažit se zlepšovat, abych teda jako mluvil srozumitelněji a vy jste mi rozuměli. Opět bych vás chtěl teda požádat, abyste předtím, než něco napíšete, nebo než prostě tu myšlenku uvedete na pravou míru, tak abyste brali otaz nebo potaz na to, že mám už odehraných 17 000 bitev, mám odvelených spoustu bitev v klanu, v rotách, především teda. A myslím si, že teda vím, co s jakým strojem se dá hrát a co od jakého člověka čekat. Samozřejmě všichni děláme chyby, ale já už jich nedělám tolik, ale samozřejmě pokud nějakou udělám, tak se za ní omlouvám. A pokusím se vám ji vyjasnit, pokud vám něco bude nejasné. Tak, u E50 byla efektivita střelby 88%, poškození průměrný bylo 2400. U E50M je efektivita 90% a poškození 3200. To znamená, že máme posun o 800 damage, co si myslím, že je dost slušný. A přesto se nám zlepšilo o 2%. O čemž ty děla svědčí. Ještě teda na závěr se můžeme teda zkusit podívat. Nebo zkusit, my se podíváme, my to nevyzkoušíme, my se opravdu podíváme. Tak, 0,32, takže o dvě setiny je to dělo lepší než na E50. E50 byla luxusní a tohle je úplně famózní stroj. Můžu to jenom doporučit, myslím si, že si každý na tom najde svý. A nerad to říkám, ale musím říct, že ten stroj není zase tak těžký na hraní, opravdu. Pokud někdo prostě, tohle bych dokonce i možná doporučil hrát, protože vlastně máte pancíř, docela dost toho vydržíte, máte superovou přesnost a pěkný damage, takže já si myslím, že na začátek jako na takovou přípravu, jako kdyby na ty jinačí metka nebo na jinačí tanky, je to docela slušný stroj, já teda jako můžu jenom dodat doporučit. A doufám tedy, že jste si z tohohle videa něco odnesli. A předem vám moc děkuji za vaše smysluplné komentáře pod tímto videem. Takže u dalšího videa zase čus.